konkrétně 3-2, poté co proměnila 3 z 5 trestných hodů. Ale nevede úplně dlouho to vedení. Za 3 body Nymburk 0-8, Ostrava 1-6. Nejsou do obroučky a submetr stál do skoku. A zase je tady ta nymburská rychlost. Ty Gordon přes Davina Škrace. To zázračná čísla, potvrzení toho, že tato série nebude sérií trojky. Bohačí krásný pas na Ty Gordona. Tento Gordonačke dělá zatím ten hlavní rozdíl v zápase, protože díky tomu mají nymburský opoznat dvou ruku. Bohačík metr na útočném doskoku a přes Rouce se dokázal. 19-16, ostravský tým. Poté co Rashad Medr neproměnil svoji troufalou trojku. Metr opět úspěšný. Přes Williamse. Škranc, dalšího trojka. Pouze do obroučky. Dobře se hrál. Půjde sám do koše a smečuje přes Davina Škrance. Pohovaného záběru vidět, že pravděpodobně od Davina Škrance namířil míč do autu a tady ještě jednou ta sehnalová smeč. Ale Javi Williams se ne a ne prosadit v zápase a jeho body dnes Adam Choleva určitě potřebuje. Martin Kříž přerušil se k větší agresivitě, k tomu, co si cvičil na tréninzích, jak se připravovali na super. Bell. Přesná pravá ruka. Zakončit a teď už je Ostrava ve velké časové tísky. Metr si počkal na Štěpána Svobodu a důrazně ho zablokoval. Tady je rychlý Ty Gordon, nezastavitelný. Tady se na to situaci podívejme ještě jednou. Úžasná síla a koordinace v prostoru. Ty Gordona. Za 3 body Nymburku nespadl do koše, ale zase tam byla ta útočná snaha na doskoku a opět Nymburk zůstává na útočné polovině a je úspěšný. Má Stevens. A zase bude mít Nymburk šanci na zakončení. A ho přebral Rouce. Stevens, otevřela se mu cesta až k obroučce. A přes Kemel. Kyle Metten proti Stevensovi. Tvrdý souboj pod košovém prostoru, úspěšný pro Suka.
Matěj Sehnal. Takova se Bela. Ten byl zblokován z druhé vlny. Roucem ale dnes. Ve čtvrtině rychle se dostali hosté přes limit fouly. Tak co teď? Bohačík konečně tam Nymburku. Trojka do koše spadla. Nazdár. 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 Smá se s Stevensem, ale rozhodčí neodpískali faul. Bohačík znovu jeho pokus za tři body. A stejně jako z druhé strany Příške se trefil. Tady se ovšem ostrašky nedokázali včas vrátit. Sehnal dobře na Kováře a ten si poradil. Za před koncem mám jít připravovat to studio, jo? Za před koncem mám jít připravovat to studio, jo? S Fixy a Rama Kolemy. Majerčák. Chtěl hrát Mednovi, ale ten pas byl stečován a je tady Jaromír Bohačík na jezdu. 41. Byl ve vhodný okamžik. Ostrava ztrácí 10 bodů do konce prvního poločasu necelé 3 minuty. Máčka nějaký fokus a nemůžu to úplně oddálit. Něco mi tam v tom chybí. Máčka nějaký fokus a nemůžu to úplně oddálit. Něco mi tam v tom chybí. Máčka nějaký fokus a nemůžu to úplně oddálit. Něco mi tam v tom chybí. Číslem, které dnes na palubovce uvidíme, hraje Ty Gordon i nadále. Ale Gordon, jeho driblerské manévry, nepřesné zakončení, ale Martin Kříž tam má ještě útočný doskok a dává koš. A z toho vyplývá ještě masivnější rozdíl v celkovém počtu přeleckých pokusů. Naší playoff kooperativa NBL. Bell a jeho nájezd a zakončení levou rukou. Dostanu faul. No.
Dostanu faul. Dostanu faul. Finta, Gordon, Bell, otevřená trojka Tomase Bella, padá do koše. Lotonenburg potřeboval rychlá odpověď. A 4 asistencí na zápas Elijah Williams. Bohačík na Rilicha, ten ještě stihl nahrát Metnomy. Ten se ale sám zblokoval obroučku. Naštěstí pro Metna, tam byl připravený Jaromír Bohačík. Nachází Stevense v rohu hřiště. Thomas Bell. Ondřej se hrál v poslední vteřině útoku, dává trojku. 57-43, velký. A tady ještě jednou chytrá hra Tomase Bella, který našel na závěr útoku volného Ondřeje. Hodně velká miskomunikace. Jakub Tuma za 3 body, dobrá pozice a i dobrá střela. Nymburk se zastřílel po změně stran. V poločase Nymburk trefil pouze 2 pokusy. Koncelí. To je hezký. Koncelí. Koncelí. To je hezký. Aby míč skončil v koši. Tuma po druhé. A po druhé úspěšný 2 slepené trojky Jakuba Tumy, na které Adam Koleva reaguje oddechovým časem. Za 3 body, pouze za druhou, respektive 3. čtvrtinu. Tady malu dostrava. Do poslední minuty 3. části zápasu. Ale Stevens, stále sám u míče, dobrý nájezd má se Stevense, který využil své rychlosti. Krásně, krásně. 54, tento stav je tedy neměný. Ne na dlouho, Jaromír Bohačík. Dál na Bohačíka, ten okamžitě pálí za 3 body a dává. Jaromír Bohačík proměňuje svůj 3. trojku.
Pěkně. Wow. Ostravskému celku. Rakíšek Rilich. Otevřená trojka a zase padá do koše. Brání Františka Rilicha v modrém ostravském dresu. Rilich se neprosadil, ale metl jeho další útočí do skoka přes své zakončení. Na Kováře, ten pálí trojku a dává Luboš Kovář také. Pozměně strana celkově už je na 18. A i nadále je suverénně nejlepším střelcem hostujícího celku. Kovář jeho druhá trojka. Zůstal tam zcela nebrán. Ty vole, pěk. Ty vole, pěkně. Jo. Vymburku jde, ale musí zůstat hráči modrý, kde se konce. Duma na Bela. Bela to bere sám na sebe, dává koši s foulem. Provinil se Matej Mertl. Bela a ten si poradil. A to už definitivně zlomilo ten ostravský odpor. Celkově zaznamenali nymburští 10 trojek a i přesto, že tu úspěšnost celby mají vlastně stejnou spole jako Ostrava 41%, tak jasně vítězí, protože ten rozdíl v počtu pokusů je nevídaný. 85 střel Nymburka ku 58 ostravským střeleckým pokusům. Nymburk přeskákal Ostravu 56-35 o 21 doskočených míčů. Jinak ty statistiky jsou vyrovnané. Podobný rozdíl v asistencích, v ziscích. Ostrava má trochu více ztrát, ale ne nějak podstatně. Doskoky a s tím související počet pokusů v útoku. To je rozdíl v dnešním zápase. Proto Nymburk poráží v úvodním utkání své finále Novou Huť 92-69. My vám samozřejmě nabídneme ještě pozápasové rozhovory z obou dvou stran a ještě jednou přijměte pozvánku na to, co přijde na řadu už hned zítra ve vysílání ČT Sport Plus, ale také televizního ČT Sport. Zápas s pořadovým číslem 2 této semifinálové série mezi Nymburkem a zatím největším překvapením ligy
ostravskou Novou Hutí. Zápas můžete sledovat tedy jak na té webové platformě, tak i přímo od televize na ČT Sport. Utkání startuje v 19 hodin, 10 minut předtím začíná přenos České televize. No a ještě předtím, než se rozloučíme dnes ze sportovního Nymburského centra, tak slibované rozhovory. Nejprve bude mít slovo hostující rozehrávač Matěj Majerčák. Tak Matěj, první zápas semifinále, nakonec jasná.